pryč. Kam mám jít? Tam. A co je tam? Tam stavíček dárečky. To jsou dárečky pro tátu, doufám. A to ne. A pro koho? Pro mamu. A pro Ariánku ne? Ne. Přijeli jsme z Malediv a mám tady mega velký kufr a vůbec nevím, kam se schovala během cesty Ariánka. Musíme ji najít, protože tamhle jsem koukal, Ježíšek nám opožděně nechal nějaký dárky, respektive Ježíšek nebyl opožděný, on je nechal tady hned na Štědrý den, ale jelikož my jsme byli na Maledivách, tak jsme se je nemohli rozbalit, takže hledáme Ariánko, kde seš? Ariánko, nejseš náhodou v tom kufru? Co by tam dělala, tam jeho oblečení? Ahoj Stáňo. Ahoj. Ahoj. No já nevím, ale možná tam fakt bude. On bez toho mohu uklidit a rozstřídit. Tak jo, tak se podíváme. Ajko! Cože? Co jsi blázen? Ty máš jen telefon a svítítko tam? Je. Ty jsi byla v kufru? My jsme na tebe dělali prank. Co? Jak se tam vešla? To si děláš srandu, plácně to. To bylo libový. Jo. Jo. Řekni ahoj lidi. Ahoj. Ahoj Ariánka. Ahoj. Tady a máma. Tady, no ty krása, ona nás i představila. Tady a máma. Ne táta a máma, ale tady a máma. OK, jdeme rozbalovat opožděně vánoční dárky, který máme pod stromečkem. Ajko, ty co jsi to krýkla, ty už jsi u dárku. V sekundě byla u dárečku, v sekundě. Má už nějakou tu praxi s rozbalováním dárku. Co? Hadříky? Hadříky. Wow, ty krása, jak je nadšená. Jak je nadšená. Ježíšek se trošku splet ve velikosti, ale nevadí. Ježíšek se nesplet. Ajko, uděláme kouzlo. V sekundě budeš oblečená. 3, 2, 1, teď. Nejde to. Tak kouzlo s Ariánkou se nepovedlo. Prej, nejde to. 3, 2, 1. Hop. Ty krása. Ariánka je fakt převlečená. Prej, to nejde. Kam bereš ty šatičky? Do školky. Ty je chceš do školky? Zatoč se, jak se umíš točit jenom ty. No je, je. Nádherný. O, to je bonbon, ne? Ale je to zase měkký. Takže to bude zase nějaký hadřík? Ponožky? Yeah. Ne, ne, to nejsou ponožky, to jsou punčocháče. To vypadá, že jsem to někde na někom viděl, stopro. Další bonbonek, dámy a páni. A můžeš trhat, klidně kousej. Ale klidně kousej, Ajko. A? Další hadříky. No, ať si to rozbalí sama, ať si to více užije. Já si taky rozbalovala. Ty chceš taky. Co? Mikinka. Jak mám radost z hadříku. Hele, a to asi naposledy, co bude mít dítě, radost z ještě těch, ne, z měkkých dárků, ne? Ještě bude chvilku. Ještě bude chvilku? Jo. Tak ona má nejradši jednorožce, Ježíšek o ní ví všecko. Ale jednorožce miluje. To je oblečení na celý rok? Ojojojojoj, tolik gatí. Je, ty máš i Minnie Mouse, máma si to vypsala. Takhle. Ano, to jsou gaťky. Kostýmek. A, tohle je hezka. Asi takhle. A tady k tomu. Toto. Takhle. Wow. Tak Ajko, co si chceš vzít na sebe? Tohle. To už máš? Já už nic nechce. A tam je ještě jeden dárek, krabice nějaká. Jo. Co tam je napsaný? Pičák tady. Ty umíš číst ve 3 letech? Yeah. To si dělá srandu. Pobočka a já. No, ty jsi asi zlobila. My dva jsme byli hodní, že jo? Ano. A máma nic nedostala. Ne. Dobře, já odcházím. Ne, nikam nechovat. Ještě já zlobím. Tak my jsme svatý, že jo? Je něco modrýho. Tak, modrýho. Tak, já ještě mám natáčet. Nic se dostanu, ještě mám natáčet. No tak to vůbec. Na to ti kašle pes. Velká Ajko. No točte se, bez toho byste hodně. Já do vašeho gengu nepatřím. Ježíš, jak se urazila Stanislavka. No to je jen rozpomíní. Co? Ty jsi mi rozbalila dárek? Ano. A to je můj dárek. To je můj dárek. Co? Co? Co to je? To jsou bonbonky? Hej, to je pěkný. To je od TikToku? Ne, od YouTubeu. Ty
seš taky. To je od Facebooku. Kámo, já mám termosku. Z TikToku. Ty už pár máš. Jo, ale s TikTokem. Já jsem TikToker. Teď je oficiální táta TikToker. Oficiálně se to potvrdilo. Warm yourself up hand warmer. No jasně, to je nějaký to, že si to nahřeješ. To je gel uvnitř. Koukej. Ty si ho nahřeješ, trčíš do ponožky a bude ti to hřát. Tak budeme rolovat a budeme mít TikTok loga na těstíčku. Na cukroví. Jo. Čokoláda. Jak slyšela čokoláda. A v tu chvíli udělala. Veverka. Kde? Čokoláda. Jo, hele. To je na tyčce. Koukej. Řešit takhle se otešit a takhle nepít. Ano, správně, tak dám. Děkuji. Nemáš zač? A jo, počkej. No. To máš držet. Jo. Já ti to radši schovám tady do trezoru. Jo. Čum, mami. Takhle jsem to strčila. Jsou tady baterky. Ono to má svítit? To vlastně mělo svítit, když to přišlo, viď? Jo. Ale jak jsme byli na Maledivách, tak to prostě se vybilo. To svítilo. Hej, to jsou karamelový asi. Jo. To jsou takový ten, co se lepí na zuby a pak to nejde dostat ven. Z TikToku to je všecko. OK. Juhu. Pozor, porozorznik. Arielko, jak se jmenuješ příjmením? Povoroznik. Povoroznik? Jo. Good. Ty jsi přinesla veliký baterky? A ty jsi tak šikovná, holčičko. A mamušo, nebuď smutná, já ti dám tohle. Já ti dám tohle, jo no. To je tvoje, to bude pořád zima na nožky, tak... Nechci. No tak, Stanislav. Co je? Mě ti líto úplně. Tak, otevřeš to prosím. Já mám ruku. Jo, fakt? No, zaměstnanou kamerou. Já ti to otevřím. Dobře, správně, tak. Hotovo. A teď svítí nebo ne? Takhle hezky svítí? My moc doufáme s Ariankou a se Stáňou, že jste měli krásný Vánoce, že jste dostali pod stromeček to, co jste si přáli. My se s vámi loučíme, pozdravujte mámu. Doufám, že se vám tohle videjko líbilo, dávejte určitě lajky. A Stáňa už si tady hraje. Rozbila to? Ty jsi rozbitej, když ses narodil. Co? Ajko, řekni, to není pravda. To je pravda. Tak. Jaký hadřík se ti líbil nejvíc? A se ten zrovna na sobě nechce sundat, logicky, ne? Jo, no. Dávejte určitě odběr na YouTube kanál tady Stanislavce, mojí manželce, která takhle krásně dneska natočila kousek videjka, je úplně šikovná, nedostala žádný dárek. Ježíšku, proč to udělal? Teď si to vypiju já zase. A takhle opožděně Vánoce, hele, my jsme si to užili, krásná atmoška tady, máme atmošku, máme světílka, co nám chybí, nic nám nechybí, na Maledivách nám taky náš těch lidí. Bramborový salát. Jo. A řízky. To na Maledivách opravdu neměli, měli tam všechno, ale ne tohle. My se s vámi loučíme, pozdravujte mámu, uvidíme se na Tari Campu, na Tari Workshopu a na Enjoy the Movement vás zvu na ten nejlepší merch na světě. Pojďte, tečko, tohle dám už do školky a vezme to do školky, kde já to budu mít na sobě. Tak jo, do školky to vemeš. Mějte se, ahoj! Ahoj! Ahoj!